Dobrý den u nového týdeníku televize Obr. Náměstí v Hostinném se v sobotu 15. června proměnilo ve velké parkoviště. Z automobilového srazu ve Vřešťově sem dorazily v rámci výjížďky automobily, na které se v minulosti čekalo i měsíce. Takové množství automobilů stejné značky bylo v Hostinném poprvé. V sobotu 15. června se náměstí v Hostinném zaplnilo historickými automobily. Nejednalo se však tentokrát o nablýskané plechové miláčky, byly z bakelitu a dříve se jim říkalo rozuřený vysavač, splašené trsátko a nebo třeba bakeliťák. Mluvíme o jednom z nejrozšířenějších vozítek druhé poloviny minulého století, slavný Trabant z DDR. Do Hostinného zavítali v rámci svého srazu Vřešťov 2019. Každým rokem pořádáme sraz na Velkém Vřešťově, kde se přijíždí zhruba kolem 100 aut. A každým rokem vyjíždíme vždycky někam do blízkého okolí, buď takhle do toho náměstí, nebo na nějakou zajímavou věc, nějaký kulturní výžití pro ty lidi, takhle pořádáme. Máme tady naplánovanou kapelu Krakonošku z Trutnova, která přijde, teď tady budou hodinu hrát. Měli jsme věž pro ty účastníky naplánovanou otevření a antický muzeum. Obdivovatelům těchto vozítek vyhrávala Krakonoška z Trutnova. Účastníci tradičního srazu byli v Hostinném poprvé, proto si nenechali ujít návštěvu radniční věže i prohlídku antických soch ve františkánském klášteře. Turnaj veteránů ve stolním tenisu opět přilákal příznivce tohoto sportu do městské sportovní haly. Tentokrát byli úspěšní i sportovci z Hostinného. To, že je ve sportovním světě Hostinné často synonymem pro stolní tenis, dokazuje jedna z dalších akcí v městské sportovní hale. Konala se tu velká cena Českomoravského klubu veteránů. Účastnili se stolní tenisté z Čech i ze Slovenska a souboje byly často velmi napínavé. Soutěž probíhala tak, že hráči vytvořili 3- až 4členné skupiny. Hráči na prvním a druhém místě pak postupují do takzvaného velkého finále, ostatní do malého finále. Malé i velké finále se hrálo vyřazovacím systémem KO. A jak si vedli místní sportovci? Nás bych teda vyzdvihl výkon hráče Slávka Kalenského v kategorii na 40 let, kde vlastně celou tu svoji kategorii vyhrál. Jinak, co se týče účasti, tak se nám sjelo do Hostinného 219 veteránů a z toho bylo 48 žen, což je nejvíce v historii pořádání tohoto turnaje u nás Hostinem. Takže co se týče té stránky početní, tak jsme velice spokojení s touto účastí a turnaj se velice vydařil. Na zahradní slavnosti v mateřské škole Hostinné v Tyršových sadech se ve středu 19. června procházela Zlatovláska. Bylo to ve stejnojmenné pohádce, kterou mohli děti vidět na zahradě školky. Všichni se celý rok vždycky těšíme, až ukončíme. Ne školní rok, to o to nejde, my se těšíme s dětmi na práci, ale je to pro nás taková největší tečka na závěr. Děti mají radost to, že se můžou předvést, že tancují, případně se z nich stanou herci a něco dokáží. Máš vyhráno, zlato láska je tvoje. Dobrý zvonek a pohádky je konec. A to už byla poslední reportáž pravidelného týdeníku. Přeji pěkný týden a naschledanou.